Strana 32, cvičení 5, přečteme si zadání, vypočítejte. Na mapě je znázorněno, kolik litrů vody za sekundu, značíme L lomeno S, litrů za sekundu proteklo některými řekami, které pak tady máme, jizera, cidlina, chrudímka, orlice. Pojďme si udělat takový malý zápis, vypíšeme si ty řeky a zaznamenáme ty údaje, které tam jsou, ale já to budu psát jednodušeji J jako jízera a píši 24 000 litrů za sekundu. Potom cidlina C 900 litrů za sekundu, chrudinka H 6000 litrů za sekundu a vypisuje ještě poslední údaj o řece Orlice. O jako Orlice 22 tisíc. No z těch údajů se dá poznat, která řeka je větší a která je menší. Tohle bude asi největší z nich a Cidlina je si nejmenší z nich. Tak, co máme počítat? Kolik litrů vody proteklo řekami za 20 sekund? Takže tohle je za jednu sekundu, tak to vynásobíme 20. A já využiju ten zápis a tady udělám takový sloupeček a budu násobit 20 a zkusím to fakt pamětně. Tak, 24 tisíc krát 20, rozložím 20 tisíc krát 20, to je 2 krát 2, 4 a 5, 0, to je 400 tisíc, musím si pamatovat 400 tisíc, 4 tisíce krát 20, 4 krát 2 je 8, 4 0 80 000, takže 400 tisíc a 80 000 480 tisíc, litrů proteče touto řekou za 20 sekund. Cidlino 490 tisíc, houby 4900, 900, uh, jsem byl tady moc ve velkých nulách, znova 4900 x 20, tak uklidnit to. 4000 krát 20, 4 x 2 je 8 a 4 0 je 80 tisíc, 9 x 2 je

120, tam jsme nemuseli vůbec nic rozkládat. Litru za 20 sekund proteče řekou chrudímkou. No a orlice. 22 000 krát 20, takže 20 tisíc krát 22 krát 2, 4 a, Ježíš Maria, 5, 0, 400 tisíc, 2 tisíce krát 20, 2 krát 2, 4 a, Jo, 4 0, 40, 40, 400, tisíc plus 40, 440, tisíc. stříbrných stříkaček. Ne. Tak, teď jsem sám zvědavý, jestli jsem počítal dobře. 480, 98, 120 a 400, 000. Výborně, počítal jsem dobře a zvládnul jsem to úplně z paměti. A teďka vy máte, koukám tady, možnost ještě si vybrat za 30, za 30 sekund, za 40 sekund, takže můžete si udělat takovýhle sloupeček, krát 30, pište si to a nebo to fakt můžete zkusit v hlavě. Pamětný násobení pomocí rozkladu. Tak chvíli počkám, nebo vy si dáte, uh, přerušíte si video a za chvíli se podíváme na řešení. Tak, kdo si vybral 30 sekund? Tak, výsledky za 30 sekund proteče Jizerou 720. 1000 litrů, Cidlinou 147 000 litrů, Chrudímkou 180 000 litrů a Orlicí 660 000 litrů a Utech 40 sekund 960 tisíc, 996 000, 240 000 a 880 000. Tak, jestli jste to zvládli, tak vám tleskám, protože jste to pamětné. Násobení pomocí rozkladu dokázali použít v nějaké docela zajímavé slovní úloze.